Co se dělat? Dalšího videa, dneska to bude, jak se stáhnu jednu nějakou aplikaci, ale prostě aplikace. Napíšete si atsmarket.net a tady dáte to download, no. Až to budete mít, tak dáte prostě otevřít atsmarket instalovat. Až to bude, tak se vám ozvu. Tak lidi, mám to hotové a dáte otevřít. Až to bude, tak se vám ozvu. Tak je to. Hra. Co tady mohu najít? Hru třeba... Co to tam není? Jsou to prostě hry. Jenom jaká to je hra? A máte teda tady prostě hru. Jasně, že to budete mít prostě zadarmo. Musíte se bát, že vám to oddá, že si to musíte stáhnout za peníze. Ne, já si to nemůžu stáhnout. Ale ano, můžete. Tak. Play. Jsem kuk. A jméno. Mimochodem, já se budu říkat. Jo, teda píšu. Tak se budu jmenovat, jsem Čech republik. Tak, dáte play. Tak, a teď si můžete hru stáhnout. Fredo Vnlad. Tak, a teď se vám hra bude stahovat. Cože? Teď? Lidi, promiňte, to můj tačka zase něco dělá. Nevím, co se zase děje, že se mi to nestane. No nic, musím najít... Tak. Tak. Třeba tady je Amazing, dostane se do vás NBA, to jsou to různý obleky, budou. Fred of Nord. Když se mi to bude stavovat, tak se vám ozvu. Tak lidi, musel jsem počkat jenom chvilku. A teda, hra vám půjde. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, komentář, odběr a zvoneček, aby k vám žádné video neuniklo. Takže čau.